Pepíček byl kdysi bohatý chlapec, který měl vše, co si mohl přát. Jeho rodiče mu dávali peníze na všechno, co chtěl. A tak si užíval života plnými doušky. Časem se však dostal do party, kde se začalo hodně pít a brát kokain. Pepíček, unesený novým stylem života, začal vyhledávat společnosti, které mu přinášely nevhodné zážitky. Zanedlouho se mu začaly líbit 7letý holky, což ho odvedlo ještě dál od zdravého rozumu. Jeho přátelé ho začali nazývat Drakem, protože se jeho chování stalo stále podivnější a nezodpovědnější. Po týdnech nekonečného fetování a pití se jeho život začal rychle rozpadat. Ztratil všechny své peníze a skončil na ulici, úplně zhulený a bez naděje. Aby si pořídil alespoň pivo, začal vykrádat Vietnamce. Jeho sny a ambice se proměnily ve skvělém fetování a hulení.